Myslím si, že úroveň to má. Do re mi la mi re do a byla krásná. To přímo zbožňuju, líbí se mi to. Proč pak to láska bláznivá, proč se mi léta zbývá, málo soucit má, když noci trávím na rybách, proč pak to skřipky neslyšet polibky, psát na hladkej kmen. Proč pak ta láska bláznivá, proč se mi léta zbývá, málo soucit má. Pan Václav Pergl. Pane Václave, smím prosit? Ano. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Pojďte se ukázat. Tak, teď už vás všichni vidí. Odkud jste přijel? Já jsem, prosím, z Vodufu. Z Varnsdorfu? Z Varnsdorfu, Severočeský kraj. Je to váš vzor, Karel Gott? No tak trochu teď ne, jako. A jakou hudbu máte rád? Já mám rád hudbu hlavně populární. To znamená takovou modernější třeba? Samozřejmě. Ano, a co třeba vážnější hudbu? To nemám rád. Ne? A co třeba dechovka? Dechovku mám rád jedině Moravanku. Moravanku. Mm-hmm. A sám si rád třeba zatančíte? Ale jo, tak no. Jo. Vy jste z Varnsdorfu a v současné době nepracujete. Já s tím prosím. Int. Int? Počkejte to na... Musíte vysvětlit. Já jsem prosím v invalidním důchodu. Aha, tak to už je nám naprosto jasné. No ale v tom případě máte teda hodně času na svoje záliby. Rád si předpívám vám Karla Černocha. Také? Mhm. No a co třeba, vy jste mi říkal, když jsme se spolu povídali, že máte syna. Ano. Jak je starý? 23 let. 23 let, to už je velký chlap? No ještě rozumá někdy na 12. Na 12. A nějakou přítelkyni už přivedl tátovi předvést? Ten s ní dokonce žije. No tak vidíte, tak si aspoň odpočinete od něj. No, mám nebý, protože žije se mnou i s ní. Takže žijete všichni pohromadě. Všichni, jako švédská trojka. No, podívejte se, do vašeho blízkého soukromí nám zase tolik moc není, to bychom mohli obejít, ale vrátíme se třeba ke sportu. Řekněte mi, věříte na kamarádství? Tak já věřím tak kamarádství, přátelství. A máte kamaráda nějakého velkého? Jo, mám tady takového přítele z města B. Přijel s vámi? Přijel se mnou. A je tady někde? Je tady Kudrnáč. Počkejte, Kudrnáč, tak to musíme tady divákům předvést, protože když se řekne Kudrnáč, to jste vy? Pojďte se podívat, pojďte si vyzkoušet, jaké to je tady stát. Pojď jsem ti jel bundu. Dobrý večer. Tak vy si vážíte přátelství, to je váš velký kamarád, můžete se nám představit? Krupka Jiří. No, jsem jeho bodyguard. To
je krásné, bodyguard a manažer, že? Jak se dnes říká, to je v módě. No, ano. Každopádně, protože my jdeme vždycky, tak mě hlídá to. Když vy dva se sejdete, co děláte nejradši spolu? Tak jdeme na procházky, že jo? A většinou si nadáváme. Ty pitomče starý. Ty idiote. No tak já myslím, že víte, on je to pořád i pro děti, takže aspoň stejně už se nám to zvrhlo v začátku. Máte třeba společný ideál ženské krásy? No, například vás. To by mě v životě nenapadlo. To mě těší, děkuju. A jste přítelé? Ano. A to je právě ono, co potřebujeme. No, pravda, že jsem si dneska vzala světlejší oděv, který třeba rozšiřuje, ale podívejte se. Co je české, to je hezké. Tak pánové, já vám děkuju za rozhovor. Myslím, abych ještě děkuji, na závěr pozval moji rodinu, moje dvě sestry, Růženu a Zdenu, a mýho syna, matku hlavně. A... Dobře, nekoukejte se na mě tak. Vy po mně jedete. Já si myslím, že bychom měli odbočit ještě, abyste dostal také šanci jako váš kamarád. Máte chuť si zaspívat? No, jednu sloku zaspívám písně, kterou dobře znáte. Běží liška k táboru, nese pytel zázvoru, že řek za ní pospíchá, že jí pytel rozpíchá. Děkuji za pozornost! Děkuji, můžete se posadit. No a na závěr se rozloučím s vámi, takže měli jste možnost sledovat v přímém přenosu pana Václava Fergla. Fergla. A chtěl bych taky. Chtěl bych také pozdravit beseďáky v besedě a vlčáky u vlka. A také apače. A teď vážně, zpíval pan Václav Pergl. Teď je to správně. Děkuju taky. No, tak je to těžké, omlouvám se paní Doubkové. Ale jsme tu také pro legraci. Takže tři. Jsme tu proto, že tu jsme. Dávám tři. Každý, ať si to přebere, jak chce. Děkuju panu Václavovi. Děkujeme. Honza? Já panu Perklovi za odvahu, s kterou se zhostil s tou náročnou písní, dávám tři. Děkujeme. Bořek na závěr. Já jsem čekal dlouho. To byl tak tipný. A kůň přišel. Navíc se hned sedl a tím mě úplně odrovnal. A pak přišel ještě jeden, ale... Já desítku nemám a proto dávám pět. Za pět bodů. Takže 14 bodů pro pana Perga.